mlieko, mliečne potraviny, zrazu, že wow, jedni tak, jedni tak. A na to máme tiež dáta. Nový podcast s doktorom Ladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej. Lekár a imunita. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Od roku 2006 je prakticky neustále aj s malými prestávkami na cestách. Svojpomocne si postavil plachetnicu a prešiel 101 krajín sveta. Aktuálne je doma v Pelhřimově a zavítal aj k nám do Bratislavy, aby nám porozprával svoj jedinečný životný príbeh, pán Miroslav Račan. Miro, vítaj. Vítaj. Poďme začať rovno od podlahy. Bola to nejaká životná situácia, na základe ktorej si sa rozhodol, že v roku 2006 opustíš pevninu a vydáš sa na more? No to prostě šel vývoj životní filozofie a já jsem víceméně, že jako asi každý cestovat nebo spíš turista z Čech vyrazil do Chorvatska, kde jsem viděl poprvé v životě plachetnice a tak mě to zaujalo, že jsem nějakým postupným vývojem jsem se dopracovával k tomu, jak si urobit kapitánský patent a víceméně jsem pak přemýšlel o tom, jak se dostat nebo jakou loď mít na to, abych mohl cestovat po světě a to jsem právě zjistil, že bude nejlepší nějaká loď ocelová nebo hliníková, která už vlastně bude připravená na plavbu i do těch nejdrsnějších podmínek a tímhle tím způsobem jsem nějak se k tomu dostával, až se mi vlastně náhodou naskytla možnost koupit svařený trup hliníkový plachetnice Reinke, který jsem si teda dovez domů a tam jsem ho postavil. Takže mal si vlastně trup kúpený, ale všetko ostatné, čo je na tej plachetnici, si si musel zadovážiť, vyrobiť a poskladať sám. Ako dlho ti to celé trvalo a čo všetko si sa musel naučiť? No, musel som sa naučiť všechno, pretože som o tom nevedel vôbec nic. Ja říkám, že som vedel o stavbe lode asi ako o stavbe raketoplánu. A i tenkrát ty informace nebyly zas tak jako dostupný, internet zas tak ještě moc nefungoval, literatura žádná nebyla, takže jsem, řekl jsem si, budu používat svůj selský rozum. A krok za krokem jsem pomalinku postupoval, nakupoval jsem si materiál, tak jako samozřejmě obchody na to už tenkrát byly, takže jsem si víceméně všechno kupoval z Německa. No a postupně jsem si vůbec musel i vymyslet, jak vlastně ten design toho vnitřku té lodě udělám, protože jsem o to žádný projekt neměl, tak jsem si musel přesně rozměřit, kde bude kuchyň, kde bude spálně, kde bude jídelna a tak dále. A postupně jsem na tom pracoval a až za 14 měsíců se to velice rychle takhle vlastně podařilo dodělat a za 14 měsíců jsem byl připraven vyplout. A za těch 17 roků se něco změnilo i v tom interiéri, alebo si to nechal původně tak, jako si to postavil, tak je to dodnes? Všetko zůstalo, jak to bylo původně, ale je pravda, udělal jsem několik takových drobností, takových detailů, který jsem musel odstranit hned vlastně při vyplutí. A postupně jsem něco málo upravoval, nebo spíš naopak ještě dneska spíš zase něco doplňuji, že technologie postupuje dopředu. Ale ta základní myšlenka, ten základní model té lodě je do dneška stejný. Rok 2006, prvá plavba, odkiaľ, kam a ako to celé prijala tvoja rodina, alebo si otec dvoch detí? Nemali ti tak trochu za blázna? Možná, hej, nevím, ale tak moje děti už byly dospělí a věděli, že prostě to cestování asi nějak v krvi mám, protože mi to vždycky lákalo, takže s tím nějaký zásadní problém neměli. A vlastně moje první cesta vedla, že jsem si tu loď převez od nás z Pelhřimova do Mělníka, kde jsme ji spustili na vodu, poprvé vlastně se dotkla hladiny vody. A vlastně ještě beztěžně jsme pluli po Labi až do Hamburku, kde jsem vlastně teprve postavil stěžeň a mohl jsem vyplout na moře. Hovoríš v množnom čísle, tak s kým si se začal plavit? Začal jsem plavat se svojí přítelkyní vlastně a i podle ní se vlastně ta loď jmenuje Sněhurka, protože to byla taková její přezdívka. Takže vlastně prvních 5 let jsme obeplouvali Evropu jakoby společně. Čo sa potom stalo, že si už na to more vyrážal sám a možno ten rozdiel toho, keď ste boli spolu a keď si bol už iba ty a šíre more, šíre oceány? Tak znáš to, život nějak pokračuje a vyvíjí se a pak prostě po těch 5 letech jsme si řekli, že nějak jako už to asi nebude dál pokračovat společně a já jsem se věnoval tomu svýmu cestovatelskému koníčku sám a ono to má dvě roviny. Já zase říkám,
Kdybych byl celou dobu ve dvou, tak zase bych neměl takový zážitky, jaký mám dneska, protože já dám příklad, když jsem někde cestuji třeba i po té souši, tak někam cestuju autobusem třeba, tak si sednu, nebo v restauraci vedle někoho si sednu, začnu si s ním povídat a seznamuju se za spousta zajímavých domácích lidí a čerpám od nich informace a učím se jazyk a dost často mě třeba i pozvou k sobě domů a poznávám jejich život, je to tak zase druhá rovina. No. A ten tvoj prvý pocit toho, keď ta loď byla spustěna na tu vodu, co si prežíval? No asi takový zadosti učinění, protože ta práce byla opravdu velice vyčerpávající. Já jsem opravdu pracoval denně, já nevím, 12 hodin jsem byl v lodi a víš co, to je 4 metry nahoru, 4 metry dolů, neustále chodíš po schodech. Takže jako byl jsem rád, že jsem to jakoby dokázal, že se mi to podařilo zrealizovat. Ale věděl jsem, že to je pro začátek, že vlastně to hlavní mě teprve čeká. Čili jako já jsem ani o jachtingu jsem nic nevěděl, já jsem neuměl anglicky. O jachtingu já jsem byl předtím párkrát akorát na čártové lodi v Chorvatsku, takže já jsem se všechno učil od píky. A ten pocit toho, keď se ta loď spouští teraz po těch dlouhých rokoch, je to stále to jisté, nebo už to bereš tak pragmaticky, jako když člověk sadne do auta a někam vyrazí? Tak už je to samozřejmě jinak, už to beru jako součást svého života. Na ten život na lodi jsem si zvyknul, že to je to vlastně můj pojízdný dům, kterým já se pohybuju po světě. Koľko času tráviš na suši a koľko na mori? Lebo mne je na tebe veľmi sympatické, že ty tvrdíš, že ty neplávaš preto, aby si ten čas trávil vlastne na tej vode, ale aby si spoznával tie mnohé krajiny. Tak ten pomer je aký, keď si vezmeme 12 mesiacov? To se těžko takhle určí, protože to záleží na lokalitě. Já například, když jsem byl například, jsem se pohyboval u Jižní Ameriky, tak já jsem doplul do Venezuely, kde byla velice levná marína, tam bylo všechno v podstatě skoro zadarmo. Tak jsem využil ty situace a vzal jsem si bagel a asi 5 měsíců jsem cestoval po Jižní Americe, procestoval jsem všechny státy. A teď zase, když jsem v Pacifiku, tak to je zase že rozsáhlá oblast ostrovů, tak tam se pohybuju hodně na lodi, protože přeplouvám mezi ostrovama. A takže jako, to záleží vyloženě na té lokalitě. No. Rozmýšlel se nějak pudovo, alebo je to do detailu všechno naplánované, alebo všimla jsem si tvoje zápisničky, denníčky, kde si všechno zaznamenáváš, máš to dokonce aj na jednak svojich sociálních sítích, ale aj na stránke, to mimořádně zajímavé čítanie, doufám, že to raz bude sfilmované, ale riešiš to tak, že OK, tak teraz tu mám nějaký vietor, tak idem tam, alebo fakt se držíš toho tvojho plánu? Nemám žádný přesný plán, já vím, že chci obeplout svět. A hlavně poznat svět. To znamená, já vím, že zhruba chci plout nějakým tím směrem. Třeba jsem vůbec neměl v plánu, že popluju z Mexika přes Pacifik do Polynézie. Já jsem původně chtěl plout klasickou cestou přes Panamu, tak jako pluje 99% jachtařů. Až pak mi to najednou něco mi vnutklo, že bych mohl obeplout severozápadní cestu a obeplout Severní Ameriku dokola, tak jsem to takhle urobil. Čili ty plány se neustále mění, vím, že pluju směrem vlastně podle převážejících větrů a proudů, toho se nějakým způsobem držím, ale víceméně improvizuju, jak přijde situace a jak se to naskytne. 101 krajín, to nie je málo, ještě nějaké zostávají, ale přece len při tomto množstve, víš povedat jednoznačně, kde bylo nejkrajší? Hrozně těžká otázka, na kterou se jednoduchá otázka, na kterou se těžko odpovídá. Já říkám, že mě se líbí všude. Já mám rád přírodu, já mám rád poznávat nový lidi, historii, zajímám se o místní kultury a já si všude něco najdu. Takže určitě top zemí, kde se mi líbilo super nejvíc, strašně se mi líbila celá ta Jižní Amerika, to je nádherný kontinent. Ale když bych to vzal globálně, tak teď jsem doplul, nebo před rokem jsem doplul do té francouzské Polynézie a opravdu, jako, co se týče ostrovů, tak francouzská Polynézie je opravdu top to, co jsem zatím viděl. A je to tak, že keď někde pripláváš, zakotvíš v nějaké zátoke alebo v prístave, a nevieš dopredu, aký čas tam stráviš, ale přece len, čo musí byť takým hlavným meritkom, že si povieš OK, tak teraz na nejaký čas proste zaparkujem a strávim s tými ľuďmi, ja neviem, budem spoznávať ich kultúru, možno sa naučím ich jazyk, čo je rozhodujúci faktor. Zase to záleží na situácii. Připluju na nějaký malinký ostrov, který bych mohl říct, že ho proskoumám, projdu, já hodně chodím pěšky, slízám kopce, jezdím na kole, který si vozím sebou.
Takže přijedu na malinký ostrov, kde si řeknu, to tady za dva dny prozkoumám a co bych tady dělal. A pak tam potkám někoho zajímavého, s kým mě třeba pozvou domů a já tam s nima strávím příjemné chvíle a zůstanu tam týden, dva úplně bez problému. A pak naopak zase na velkém ostrově, kde je třeba nějaká velká industrializace a doprava, takže jako tam třeba se dlouho nezdržu. No, no a tam, kde se cítíš dobré, tak těžko se ti potom odchází, lebo na těch malinkých ostrovoch ty si taky exoticky přijdeš tam mezi těch lidí a předpokládám, že si okamžitě tak bombardovaný tým, odkiaľ si a že je ten záujem. Dá sa povedať, že už je to po nejakom čase na takej možno rodinej úrovni, alebo niekto nechcel ísť s tebou z toho ostrova na tú jachtu? To sa mi občas taky stane, zvlášť třeba těch chudších zemích, tak jako, že by niekto chtěl někam se mnou plout, ale to je samozřejmě složitá věc. Ale víš čo, to je... Teď jsem se o to trošku zamotal. Tak. Nezažil si toho málo, takže určitě si možná aj pospomínat na nějaké skutočnosti, záležitosti, které se ti stále nejednoduché. Teď ti dám třeba jeden jednoduchý příklad. Nedávno, než jsem vlastně se vracel domů, tak byl jsem na souostroví Tonga a udělal jsem si takový výlet na kole. A jel jsem přes takovou vesnici a byla neděle a neděli oni mají jakoby svátek. Oni ráno stanou a připraví si slavnostní oběd. To znamená, že oni tam mají takovou jámu, tam položí dřeva, který zapálejí, na to dají kameny, ty kameny se rozpečou, rozžavějí a na to položí jídlo. Jídlo je zabalené v alobalu a v palmových listech, pak to přikryjou palmovýma listama, banánovýma, zahrabou to hlínou a ono se to asi 4-5 hodin peče. Oni odejdou do kostela, pak se vrátí z kostela a mají slavnostní nedělní oběd. A já jsem jel zrovna okolo na kole a naprosto neznámá rodina, v životě jsme se neviděli, tak na mě zamávali, ahoj, jak se máš, pojď sem, pojď k nám, takže jsem zastavil samozřejmě. Šel jsem k ním na zahradu, na návštěvu, oni mě pohostili, dali mi tam to jejich jídlo, pečený maniok, pečené maso v těch banánových listech. Povídali jsme si, odkud jsem já, oni samozřejmě nevěděli, když řeknu, že jsem z Čech, většinou neznají, když řeknu, že jsem z Československa, někdy už málo se chytnou, ale když řeknu z Evropy, tak to jim stačí. Ale porozprávali jsme se a vyprávěli mi svůj životní příběh, jak tam žijou. To jsou prostě chvilky, na které se nedá zapomenout. Vrátíme se teraz opět na more. Sněhurka, nebo sněhulienka po našom. Můžeš ji nechat úplně že bez kontroly? Dajme tomu aj počas tej noci, potrebuješ si oddychnúť. Asi to nie je kvalitný, vydatný 8-hodinový spánok, ale či je na to, kudy dôveruješ, že necháš bez dozoru? Když jsem na ní na lodi? Ano. No, když jsem na lodi, tak samozřejmě zakotvím, že jo, většinu času trávím na kotvě v zátoce, takže zakotvím a spím. S tím už jsem jako se smířil, nemám s tím žádný zásadní problém. Trošku jinak je to, když je silný vítr, tak už ten spánek je takovej citlivější, že už jsem si asi nějaký smysl vybudoval, že tady mi to jakoby nějak něco říká, že musím dávat pozor, kdyby nějaký zvuk divnej se ozval, tak se probudím, občas jdu zkontrolovat. Ale pokud je klidný počasí, klidný moře, tak jako bez problému spím. Je nějaká noc, na kterou nikdy nezabudneš? No určitě, hej. Stalo se mi asi několikrát, že právě díky nějakým těm vlnám a silnému větru buď jsem se jenom houpal, což vlastně i zabraňuje tomu spánku, ale vím, že se mi jednou stalo, že se mi i kotva utrhla a splul jsem kamsi ke skále, ke břehu a to byla taková dramatická situace se odsud dostat. Úplně, že největší volný byl jaké, lebo například já potřebujem kinedril, aj keď lezím do vaně, mě bývá tak zle. Takže já si nevím reálně představit, že keď jsem fakt na tom otvorenom priestore a zrazu, OK, ty máš nějaké samozřejmě hlásiče, si technicky vybavený, že víš, že přijde búrka, tak čo vtedy? Asi základy nespanikáriť, že? Ale keď sa na mňa rúti nejaká vlna vyššia ako 1 alebo 2 metre, tak ako to už musí byť dosť také dramatické, nie? No, no to je tak, většinou se nepluje proti vlnám, protože pluješ s větrem a ty vlny se tvoří ve směru větru. Takže když pluješ na boční, zadoboční vítr, tak ty vlny vlastně nejdou proti tobě. Takže ono to běžně na oceánu jsou, řeknu, 3-4 metrové vlny a na to si zvykneš, to není žádný problém, to jako plynule houpeš,
Já se přiznám, já jsem žádný extrémní vlny nezažil. Musím trošku říct, že spousta jachtařů, když se s nima bavíš, tak jako všichni zažili vlny jako panelák a větší. Já teda ne, já jsem zažil největší možná 6, 7, možná 8 metrů, kdysi dávno, když jsem vyplouval na oceán, tam pod, co to bylo, Vancouver Island v Kanadě. Prostě to byla kombinace proudu, větru a příboje z oceánu, tak tam se ty vlny zdvihaly, ale to byla otázka chvilky, kdy jsem to přeplul a bylo to pak dobrý. No a samozřejmě ještě potká na moři nějaká bouřka. Každá bouřka jednou skončí. Tak je to jen otázka času se přizpůsobit, vlastně uspůsobit plachty té síle větru a uspůsobit směr, to je jednoduchý. Já nemůžu plout tam, kam chci já, ale musím plout tam, kam chce Neptun. Dá se povedat, že neustále se každou tou cestou něco nové naučíš? Určitě, protože že o tou praxí dřív jsem taky udělal spoustu takových chyb a pak jsem si uvědomil, kdybych vlastně včas reagoval, to znamená včas jsem třeba ty plachty zmenšil, tak jsem už pak neměl takový problém, že v silným větru samozřejmě všechno dělá komplikovaně. Plachty, spotřebný materiál, ty si potřebuješ poměrně dost. No, a jak to funguje s tím uskladněním, že když se něco stane, tak musíš doplávat někde do nějakého nejbližšího přístavu a tam něco koupit, alebo jak to celé je? No tak pokud máš nějaký problém, tak vždycky se musí dostat někam, kde je nějaká pomoc. Čili ne vždy se všude všecko sežené samozřejmě, ale tak dneska, že jo, koupit něco přes internet a nechat si poslat někam není žádný problém, je to akorát otázka času a peněz. No a konkrétně třeba plachty, tak já zatím mám za těch 17 let teprve druhou sadu, takže jako to není tak dramatický. Ztratil jsi se někdy na mori? Jsi vůbec nevěděl, kde jsi? No, to jsem se nestratil, ale je pravda, třeba nedávno připlul jsem v noci za černý tmy do zátoky, kde jsem chtěl přespat a hned brzo ráno jsem chtěl zase vyplouvat a opravdu byla černá tma, že nebylo vidět na metr a chvíli trvá, když ráno vyplouváš, vytáhneš kotvu, fouká vítr a chvíli trvá, než se vůbec zorientuješ, kterým směrem vyplout z té zátoky, protože opravdu nevidíš a najednou jako ta orientace, nevíš, jestli máš je tam, nebo tam, nebo tam. Chvíli to trvá, než se ta loď vlastně rozjede a než chytneš nějaký směr podle té navigace, jak se vlastně dostat z té zátoky pryč. Ty uvažuješ vůbec někdy v té rovině, že by si se nemusel vrátit, alebo si to úplně... To si vůbec nepřipouštím. Bolo místo, kde tě nechceli pustit, kde si mal možno také problémy s tím, že si nebyl vítaný v dané krajině? To ani ne, ale spíš je pár takových zemí, které jsou, jak bych řekl, hodně byrokratický a někde opravdu vyžadují úplně nesmyslné předpisy. Je teda pravda, to už bylo strašně dávno, to je rok 2000, myslím 7-8, když jsem plul v Černém moři, tak jsem plul z Gruzie do Ruska a připlul jsem do přístavu Soči a tam jsem měl veliký problémy, ale víceméně jako byrokratického rázu, takže jsem 2 dny tam stál v přístavu a pak jsem to vzdal a odplul jsem pryč, protože vlastně tam bylo i problém s vízama a se vším možným a já jsem sice víza měl, ale neměl jsem víza na více vstupů, což jsem nevěděl. Takže vlastně do Ruska jsem se nedostal. No, no okrem byrokracie a lidí musíš bojovat samozřejmě i s matkou přírodou a dostal bych se k jedné téme a to Arktida. A okrem prekrásného prostředí, které tak pro běžného člověka je maximálně dostupné, zažil si tam něco, co je pro teba určitě nezabudnutelné. Tak co to bylo? No Arktida byl pro mě trošku takový červík, který mi tady v té hlavě kdysi dávno vrtal. A až jsem se vlastně rozhodl, že teda tu plavbu uskutečním, chtěl jsem vidět Grónsko, který je nádherný. A takže jsem se pustil do této obávané severozápadní cesty. A shodou okolností já jsem ji chtěl poprvé plout v roce 2018, pak jsem to z nějakých i pracovních důvodů musel odložit. Takže jsem to posunul na rok 2019 a dobře jsem udělal, protože zrovna v tom roce ta Arktida byla nesplavná, vlastně ty ledy neroztály, takže vlastně tam nikdo neproplul. Takže všichni lidé, kteří tam tenkrát se chtěli pokusit to proplout, tak se museli vracet zpátky. Mně se to teda naštěstí podařilo, ale měl jsem tam problém, jako samozřejmě plout do těch oblastí, to je veliký dobrodružství a tam nikdy nevíš, co tě potká. A plout mezi ledy chce to obrovskou dávku štěstí taky a řeknu pozornosti a mně se právě stalo to, že jeden člen mý posádky, kterou jsem si tam vlastně vzal jako na výpomoc, protože tam nejde plout sám, tak nedával pozor a vlastně při plné rychlosti narazil do ledu, do ledové kry a způsobil mi vlastně ohnutí vrtule.
čímž jsem nemohl používat motor, protože byly obrovské vibrace do motoru a vrtuly se mi pak nakonec teda podařilo opravit, ale pak jsem zjistil ještě, že se mi rozbila převodovka a to byl horší problém, takže abych se dostal do nějaký, řeknu, do nějaký pomoci, kde byla nějaká další arktická vesnice, která byla strašně vzdálená, jak jsem tam musel proplovat mezi ledy a bez toho motoru to je problém, takže tam bylo vtipný to, že já jsem zjistil, že já jsem nemohl plout dopředu, protože mi nefungovala převodovka, ale ona mi fungovala na zpátečku. Já jsem mohl couvat. Takže já jsem vlastně loď otočil a couval jsem skoro 2 dny, den a půl mezi ledy, abych se proplul tím ledovým mořem a dostal se do té vesnice, kde bylo právě letisko a tam jsem pak si vlastně zorganizoval koupě nový převodovky, která mi tam přišla letadlem. Ale občas zlyhá technika, ale v mori žijú aj kadeké živočichy, nie úplne malého charakteru. Stalo sa ti aj niekedy, že si mal stret, dajme tomu, s velerybou? To sa mi naštěstí nestalo. Je pravda, že se to stává občas. I když je zase si tak trošku jako utěšuju, že ta moje loď je tak jako bytelná a pevná, že si myslím, že by tu srážku s velerybou měla vydržet. Ale ani nechci, aby se mi to stalo. A naopak já se snažím k těm velrybám jako přibližovat, takže když ji vidím někde, tak se snažím k ní připlout, ale samozřejmě oni na tebe nečekají, takže jako častokrát jsem viděl velryby velice blízko, třeba na Aljašce, tam opravdu v těch fjordech, tam byly opravdu okolo lodě, to bylo krásné pozorování, ale spíš se mi podařilo ty velryby vidět při plavání, při šnorchlování a to byl životní zážitek. To bylo právě třeba v tom Tonga, v tom Pacifiku. Co se týká stravy na lodi, máš je vždy dostatek, alebo si se musel někdy pasovat i s nedostatkem? A aký jsi rybár? Rybár jsem velice špatný. Já tvrdím, že mám takovou frekvenci zhruba za jeden rok chytím jednu rybu. Ale já nechytám ryby klasicky. Já chytám ryby tím způsobem, že když pluju, tak vypustím šňůru a buď tam na to něco skočí nebo neskočí. Ale je pravda, že teď v Pacifiku tady těch ryb je víc. Takže tady v tom Pacifiku už jsem jako nachytal pár ryb, už mám takový životní metrový, řeknu, úlovek tu nějaká. Takže tady se mi to poměrně daří, ale jinak jídlo mi nikdy nedošlo, v nějaký zásobě neustále na lodi mám a ono. Zase na té lodi se tolik nejí. Ono, když pluješ v těch vlnách, tak ten žaludek je takový rozházený, takže jako moc se toho nesní a s jídlem není žádný problém. A co se týká pitné vody? Pitnou vodu já si vyrábím, mám ocelovač, takže já si vyrábím ocelování mořské vody. Stalo se ti někdy počas té cesty a návštěvy dané krajiny, že si spíš chcel, dajme tomu, žít někde jinde než v České republice, lebo si tam poměrně málo, ale přece jen spoznal si prakticky celý svět, dovolím si to tvrdit. Či si nad tím neuvažoval, že by si zakotvil někde v zahraničí? To ne, že o tom neuvažoval, ale já o tom uvažuji. A tak. Protože já to ti říkám, že já teďkom cestuju po světě, já se rozlížím. Že co by si vybral? Já se rozlížím, kde se mi bude líbit, protože mám takovou myšlenku, nevím samozřejmě, co bude dál, ale až jednou nebudu moc plout, nebudu třeba mít sílu na to, abych ovládal loď, tak pak se asi budu chtít někde usadit a nejsem si jistý, že se budu chtít vracet do Evropy. Takže si myslím, že bych třeba na možná půl roku, na 10 000, nevím, třeba chtěl zůstat v nějaké jiné krajině. Takže já se někomu rozlížím, kde se mi to líbí. Já nepotřebuji moc k životu, mně stačí nějaký malinká dřevěná bouda někde s výhledem na moře. A takže až nějakou takovou zemi najdu, tak pak třeba jednou se tam budu chtít takhle vracet. No. Malo by to být někam do tepla? Určitě teplo a zatím teda se přiznám, že mým favoritem jsou latinské země, protože i miluju španělštinu a tu kulturu a jídlo a všecko, takže zatím mám vytipovaný asi 3 takový latinský země, kde by se mi líbilo, ale samozřejmě mám před sebou ještě půlku světa, takže nevím, co najdu. Počas těch cest si určitě musíš krátit a nějaké chvíle, aby ti možno z toho tak trochu nešiblo. Tak co využíváš? Hraju šachy. Sám za sebou? Sám za sebou. Mám na mobilu aplikáciu, takže hraju šachy, ale musím se přiznat, že podvádím, protože to tam si nastavím. Že tam můžeš. Když mi zebere dámu, tak to teda ne, to vrátím zpátky. A takže hraju šachy, tím se bavím. Občas si zpívám, když jsem sám. A nikdo to nepočuje? Slyší mě pouze Neptun, ano.
pokud to jde, hodně čtu samozřejmě, to čtu hodně. No a pokud je třeba klidný moře, tak i za ty plavby trošku píšu. Vůbec píšu si plavební deník, vlastně každý den si píšu plavební deník, to znamená odkud kam jsem plul, takový zhruba, co jsem kde zažil, a to pak vlastně dávám dohromady do knih, který vydávám jakoby cestopisy svoje. A dohovoríš se všade? Dohovorím. Já říkám, že každý, kdo chce, tak se domluví a pouze hlupáci se nedokážou domluvit. Vzpomínali jsme tu Arktidu, ještě jsem se vrátila k tomu, co Antarktida. Tam si bol, nebol, plánuješ? No tam jsem nebyl, to je právě ten druhý protipol té Arktidě, takže určitě bych se tam rád podíval, ale teď jsem tak jako trošku mimo tu trasu, ale tak kdo ví, no, až dokončím tu plavbu okolo světa, tak možná jako druhá cesta povede na Antarktidu, no, určitě to mám v hlavě. Trošku mi ještě taká vystává otázka, úplně praktická. Čemu si se vlastně věnoval v civile a ako to celé funguje, že odjdeš na more a vlastně nepracuješ, ano? Ovládáš iba tu svou jachtu, tak čo to bylo? Já jsem začal podnikat, založil jsem si firmu dopravní, spedici, kamiony a sklady a věnoval jsem se tomu 24 hodin denně spoustu let a vlastně mám šikovného syna, kterého jsem si vychoval jakoby nástupce, takže v mládí jsem ho posadil do svého křesla a řekl jsem mu, tady prostě budeš řídit firmu a jednou bude tvoje a když ti to nepůjde fungovat, tak jako já tu firmu prodám a nebudeš mít nic. No. Takže jako naštěstí syn je šikovnej a ujal se toho a já vlastně mám možnost cestovat. No, sdělal toto tvoje nadšení pro moře a oceány i tvoje děti? Nezlákal jsi jich někdy? Syn asi bude taky dobrodruh, ale on se soustředil na suchozemskou cestování a je z něj velký motorkář. A zrovna teď se vrátil se z takové dobrodružní cesty Uzbekistán, Tadžikistán, tam to někde projížděli. Miro, je reálné, že člověk, který nepochází z morské krajiny, teda ty, z České republiky, že je to iba o tom zvyku na tom mori, protože keď som hovorila o sebe, že býva mi zle, vedela by som sa zvyknúť na to prostredie, alebo je to také, že ak nemám k tomu ani vzťah a možno, že aj ten strach, tak na more sa nemám čo vydať? No, tohle asi individuálně. Já si myslím, že i jako lidi, kteří žijou u moře, tak mezi nimi je spoustu lidí, kteří jako se toho moře bojí. Určitě je to věc psychických zábran, jo? Takže jako věřím tomu, že třeba bys tu psychiku odbourala a zalúbilo by se ti to. Ale víš co, třeba někdo řekne, že netrpí mořskou nemocí, má to prostě daný a nikdy mu nebylo špatně. No já mořskou nemocí trpím, už samozřejmě ne tolik, takže jako míň, už jsem na to jakoby zvyklý, ale i dneska ta mořská nemoc na mě přijde a už ji třeba lepší překonávám, ale i tohle to jako může někoho trápit, ale je to určitě hodně otázka zvyku. No. Ještě by mě zajímalo, kde aktuálně kotví Sněhurka? Sněhurka kotví na Fidži. No a můj nejbližší plán je vlastně plout z Fidži na Nový Zéland a chtěl bych vlastně prozkoumat další krásnou krajinu, což je Nový Zéland. A je to tak, že ti tam někdo stráží, alebo důveruješ systému? No, pro mě vždycky je důležitý, když zaprvé letím domů, anebo i když chci někde cestovat po pevnině, tak musím jako tu loď někde bezpečně mít ukotvenou. Teď ji mám vlastně jenom na Murinku, ale je to tam bezpečné místo před marínou, vlastně ten Murink patří marině a sehnal jsem tam nějakého jachtára, nějaký Američan, který tam vlastně žije na lodi, tak mi tam hlídá a posílá mi vždycky report, že dokonce mi i startuje motor, protože ono není úplně jednoduchý nechat loď delší dobu. Já říkám, že na lodi musí neustále všecko pracovat a točit. Jakmile se něco přestane točit, tak to určitě se to pokazí. Ty si napísal 3 knihy. Ako dlouho ti to trvalo? Napsat knihu mi trvá chvilku. To já sednu a řeknu, za měsíc mám knihu napsanou. Dobré, a čo film alebo dokument? Bude to někdy aj takto dostupné? Lebo z tých záverov je jasné, že bude se na čo pozerať. Tou knihou si to vieme samozrejme nejakým spôsobom zosobniť, ale predsa len neprišla už možno nejaká ponuka na to, že by s tebou niekto niečo nakrútil? No, ja sa bavím. Bavím sa fotografováním, že mňa baví fotografování, baví mňa i to psaní a baví mňa i filmování. Takže ja vlastne celou tú svoju cestu od začátku dokumentuju, mám mraky materiálu natočenýho
A vlastně sám si stříhám každý rok jakoby dokument z té svojí plavby, takže vlastně už mám dneska sestříhaných 16-17 filmů. Ale je pravda, ještě jsem nedostal ponuku nějak to veřejně jakoby odvysílat nebo takhle. Je pravda, že já ty filmy na DVD prodávám v takovým úzkým okruhu jaktařů, který si to nakupují přes shop, ale to je více mě takový omezený okruh. Budem končiť tvojim takým krásnym citátom. Svet je krásny, škoda ho nepoznať. Prajem ti, aby si vždy našiel, kdekoľvek na svete budeš, bezpečný prístav. A ďakujem ti, že si aj zaparkoval dnes u nás a povedal si nám o svojom životnom príbehu. Pán kapitán Miro Račan, ďakujem za návštevu. Ďakujem.